should be interesting. Zdravíčko, dobří lidé, vítá vás zpět Biohazard Joker.cz a pokračujeme v Batman Arkham City. Žádný ulejvání, žádný stopování, jedem rovnou. Jo, ty vole, tady nám do toho budou kecat ještě lidi, co jsou třeba 200 metrů od nás, jo, to je úplně geniální, tahle hra se komentuje sama, ale já bych ji taky docela rád komentoval. Jo, teď ještě vedlejší mise, no jasně, dej mi ještě tutoriál k vedlejším misím, já jsem tuhle hru nikdy nehrál totiž. Dobrý, vedlejší mise, to se možná dozvíme, ne, to je Vaintech. Co je tohleto? To jsou postavy, které se nám různě odemykají třeba za nějaký secrety, co jsme dostali od Riddlera nebo takový, ale centrum s parkem, jo, to je kolik jsme se brali Riddlerovo trofejí a různých těch rebusů. A hlavní cíle je tohleto a vedlejší mise je right control, když budu mačkat, jo, takhle zobrazím, no ale zatím žádný nemáme prepáž, takže to jsem jenom rád. A my vlastně teď sledujeme, dobrý, takže až se dozvíme, kde je signál, tak se ohlásím, dobří lidé. Alfred, I need to find a route into the Sionis steel mill. Have you tried the front door, sir? Funny. Why didn't I think of that? It was obviously too easy. Let's see, if all the other access routes are locked down, the only way in would be... Nah. It's suicide. The main chimney. Okay then. Ne, Alfred říká, že ne, je to suicide. Střemhlav. Dobrý je střáp, ty vole. Ještě, že tam je napnutý to lano, jinak by si byl toast, Batmane, ještě, že si tu měl to lano. Tohle je poprvé a naposled, co se v téhle hře dostanete do téhle lokace, protože potom je to tu celý zborcený ten komín a už se sem nikdy nepodíváme. A proto tu vlastně ani nejsou žádný secrety, protože se sem už nikdy nedostanete. A jdeme, tady to je vlastně jako tutoriál, jak se procházet nějakým environmentem. Jo, sklouznout, tady musíme sklouznout do tohohle toho příběhu. To je další feature, která nebyla v Arkham Asylum. Sklouznutí, jo, teď musíme tady být vynalézaví, ano, musíme tady to otevřít, vytrhnout, aby nám to uhasilo tady ty plameny vášně. Tak už můžu, jo, dobrý, už se, tak pustit se, dobrý, ještě se nechám tady svlažit tou vodou. No, vidíte, jak se to tu všechno bortí, jo, super, ano, výborně, zavěsím se za okraj, ne, je, já myslím, že už skočil do té lávy, ty vole, pod ním. Nexa páčí, ano, jsme tu poprvé a naposled, takže mě to, ty vole, jsi dobrý risker, Batmane, riskuješ život jenom, aby si se dostal za Jokerem. Jo, tady máme co udělat, tady musíme zase, a nastříkat, tady musíme udělat stříkej ze snowboardiáků. Odpálíme to rovnou a nepropadneme se, cool. Dobrý. Jo, tady musíme udělat tu, ale to vlastně teď ne, teď musíme tady, jo, tohle musíme švihnout batarang, aby jsme zamezili plynu, je to tak. Ty vole, my se tu plížíme jak vetřelec ventilačkama. Vlastně my jsme vetřelec v tomhletom případě, že jsme se vetřeli Jokerovi do ocelárny. Ježiši. Jo, tady je to časovaný. Plameny, vášně. Tam předhodila nějakou doktorku, že jo, která měla uzdravit Jokera, což je nemožný uzdravit Jokera. Brnk! Ty vole, to je dobrý kladivoun. A nikdo mě tu nevidí, prostě jenom 3 cm v té větračce. Jo, takže to teď musíme rescuenout. Jo, my to oni vlastně většina z nich uprchne a my tu musíme vyřešit ještě hádanku, no, klasika. Jo, já vím, no, teď máme jít po ty trubce. Jo. Našviháme to tam. Teď tam zůstane jenom pár cápků, se kterými se jednoduše vypořádáme. Vymři. No a teď bychom mohli udělat nějaký kombíčko pořádný. Hele, teď. Bum. Na tebe batarang. Nenecháme se ničím sejmout tady. Doufám, že ještě nemají zbraně. Kop, kop, sek, sek. Tak. Ečko, zatím můžeme jenom Ečko, protože nemáme rozebrání zbraní. Ani jim to nemůžeme vytrhnout z ruky, aby jsme je nějak povodili. Tak. Hned se ti budu věnovat, pane.
No, já už jsem to nestih. Ono tohle to musíte opatrně, kterou z těch rychlozbraní použijete, protože to lano je takový nevyzpytatelný. To je, jako trvá hrozně dlouho, než vystřelíte a než ho přitáhnete. To jste zatím zranitelný vůči nějakým útokům. Pojď mi. Nebreč, nebreč, prosím tě, než ti nařežu. A ne v tom sexy slova smyslu. Kávičkuju. A mluvím do příběhu, ale jak už jsem říkal, se s tím smiřte. Jestli potřebujete znát příběh, koukněte na nějaký walkthrough, kde se nekecá a budete úplně golden. Díky. Kam ty vlastně mám jít? Jo, tab vyšší úroveň, no konečně zase nějaký upgrade máme, ale já potřebuju speciální kombo vylepšení, Predator to nepotřebuji, to máme všechno odkrytý, já nevím, jestli to je úmyslně, anebo jestli už je to omylem nějak odkrytý a nezakoupený ani. Catwoman, nebudem upgradeovat Catwoman, dáme si předměty, odzbrojení Batchelistmi nepotřebuju, Batoblek, že bychom si, ne, já myslím, že budu jako v pohodě, když zatím nebudem upgradeovat tohle. Šoková vlna zatím taky ne. Já mám nejradši ten souboj upgradeování, ale to tu ještě nemáme to rozebrání těch zbraní, což je škoda. Takže dáme hejno netopíru si dáme Erkem, to mám rád, to v moři je sůl, tak to rád miluju. Dobrý, a teď máme co dělat? Jo, máme projít tady místnostma. Kde bude předpokládám nějaká bitka, tak si to tu projít. Ne, já už nechci ty vole do toho. A můžete tu naskenovat takhle trofeje, pro který nemůžete jít hned, ale oni se vám tu propíšou jako do budoucna. Podezíravé? Jo, tam jsou ze zbraněma, super. Já najdu odlišný způsob, jak se tam dostat za nima. Nikdo nic netušit. Je to prostě jeden muž down prank. Harley wants him dead. Nezajímají mě vaše keci. Poskáčte si tu na zemi. Já jsem vás pěkně zkamarádil, že jo, tou šiškou. Hezký vozidla tohleto zlu na parku. Tohle se nám bude hodit do budoucnosti, až budeme mít jednu takovou elektrickou zbraň. Ale vy už jste to určitě hráli, Arkham City, takže pohodka. Bum. Tak potom budeme taky moc odpalovat tyhle ty hlavy Harley Quinn. To jsem ani nevěděl, že tohle to tu můžu udělat. Můžeme jít teď tudy? Asi jo. Jo, a další stealth pasáž, takže jasný. Takže tohle je přesně ta chvíle, kdy budu skipovat, kdy to prostě celý skipnu, protože abyste koukali vždycky na to, jak vyřídím celou stealth pasáž a jak se s tím poradím, nevím úplně, jestli je to dobrá náplň videa. Čili se uvidíme, až se sundám toho posledního mamrda. Pšt. Ty vole, no přesně, drž hubu ty vole, ještě mě prozradíš tady. Ona prostě řekne, a vy, ještě že tu jste, že jo. Ne, to vůbec neslyšeli tady ty gauneři, dobrý, už jsou tu jenom dva, tak to bychom mohli nějak dát. Co myslíte, stáhneme ho sem? No a my ho ještě, nevím, jestli nemůžeme dělat ten obrácený útok, anebo nevím, co se děje. Ale myslím, že, jo, man down a už jsi poslední, takže jsi dobrý man dark, no. Dobrý, a teď konečně můžeme za tou doktorku, co nás málem prozradila. Tak co pak nám povinčuješ? No a už jsem bez kávičky, dneska už jsem měl 3 kafe, takže já myslím, že stačilo. Titan? That information supposed to be confidential. What's happening? How does she know what we are saying? My prostě jsme zachránili Justina Biebera tady, že jo, s rozpitým make-upem. We don't want that fireman escaping, Tilly. At least they won't be getting in. We're safe, right? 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 Jo, teď dostaneme nový gadget. Inspektor Gadget. What the hell are you doing? I need to get out of here. Someone needs to stop Joker.
Jako brokovnice elektrická. If you hear anyone coming, hide. I'll be back. Pěkný. Brokárna, že jo, Batman nezabíjí lidi, ne. Řízený elektrický výboj. No a to můžeme dát 4, když dvakrát máš, tak je to rychlopalba. Jo, a teď takhle můžeme likvidovat ty hlavy pro nějaký bonusový kokotinky. Dobrý, co my máme vlastně udělat? Já se musím dostat zpátky tam úplně do té hlavní haly, že jo? No jasně, tak chvilku to necháme a za chvilku to asi střihnu, protože tady zatím jsou akorát týpci. A ty budu muset vyvraždit. Teda, ne vyvraždit, Batman nikoho nevraždí, samozřejmě. Batman nikoho nezabíjí. Aha, tak jsme to pěkně jsme obešli kulišácky. Pěkně to tam svařuje, pěkně to sváří, no. Ale oni neví, oni nic netuší vůbec, že jo? Dvakrát čtyřka, ono je to pravda, asi ten Batman a Arkham hry jsou lepší jako na těch konzolích, že na tom gamepadu se to rychleji ovládá, že to je takový jakoby dynamičtější, jo, tady prostě jako máte ty čísla nad VSAD, máte 1, 2, 3, 4 a rukou se tam jako docela špatně překlikává mezi těma číslami, takže nevíte vždycky, co je jaká rychlopalnost. Uvidíme. Já tady, jo počkej, já myslel, že můžu tady, můžu ho sejmout jakhle, aha. Tak jo, tak si vás takhle pondám, no. Jako... Dobrý, no. Hotová věc. Vy jste byli jenom taková jednohubka, taková brnkačka. Tady máš hlavu Harley Quinn, jsou tam nějaký nepřátelé, nejsou a já můžu jít rovnou takhle, nemusím se s tím vůbec zdržovat. Je to Prokotol. Hop, nepoužijem dveře, nekonvenční přístup, že jo, samozřejmě jsme Batman. A tady když zlikvidujete... celkem 12 hlav, tak za to jsou zase nějaký bonus. Tady vlastně tohle je díl, který je nejvíc napěchovaný bonusama z veškerých těch Arkham her. Nejmíň napěchovaný díl je, myslím, Arkham Origins, což je trojka a je to prequel. Jsem trošku na fetu, že jo, já už jsem měl dneska ty 3 kafe, takže je to všechno takový rychlý. Tak, co teď vlastně máme, bude tu zase bitka? No teď tu nikdo není, jo. Jo, teď tam bude vlastně pan Kladivoun, bo nemýlím-li se. Já ti rovnou takhle pondám, rovnou si tam takhle dám ten jeřáb a rovnou to takhle vyškubnu, pojď. Ano, teď bude takový malý jumpscare. No já si tu jenom tak visím, don't mind me. Teď prostě nic, že jo, kouř se usadil, teď se budu snažit vylézt nahoru, ale out of nowhere, prostě surprise, madafaka. A přistál jsem jako veverka. A on se opravdu je přeložený jako pan Kladivoun. Dobrý žralo, Kladivoun. Kop! Met, dávám mu sady rychle. Jo, dobrý, to jsme, když dáváte tu kombo, tak na vás ten Mr. Hammer nemůže, což je dobře, ale když někoho vykrejváte, tak na vás může, takže bacha, jo. Tak, přeskočím. Ty vole. Tak, rychle, radši je zneškodníme napřed. Potom bude pan, ne, to jsem neměl. Tu vole, dobře, stejně jsem to vykryl. Ale pan Srb bude v horší, tu vole, přeskoč ho. Tak, kombíčko, to je to trošku vypjatý vždycky tyhle ty... Ty vole, přeskoč ho. Dobrý, sek, kop. Poslední zlomená ruka, nebo noha, nebo krk. Krk ne, protože Batman nezabíjí. Ty vole, flawless victory. Nepřerušený kombíčko, absolutně, tak to se nechám líbit. Jo, on už tam jde automaticky, asi ani neupgradeuju, tak potom, po ukázce. Why. My jsme skoro na konci druhého videa a vlastně jsme ani ještě nezačali ten skutečný příběh té hry. Ty vole, to je dlouhá hra. Jako teď guiltuje, ne? Prostě, ty jsi ten zlej Batman, ne?
No a stejně je to dvojín. Dobrý facky. Dobrý, teď by mohl Joker klidně Batmana odprásknout a byl by konec hry, ale ne, to by bylo moc jednoduchý. Jo, my teď máme vlastně intermezzo s Catwoman, no jo. So what next? Help tall, brooding and handsome? Or help myself to all the loot Professor Strange has locked up in that. No, to trošku krkolomný překlad, ale OK. Difficult choice, right? What will it be? Find Croc and have him rip a hole into the vault? Ask Penguin for some explosives? Not my style. I always prefer a woman's touch in these situations. Ženskému dotyku. No a přitom nejdeme do týhle ty bagetérie, nebo co to tam je napsaný. Jo, pro svou výbavičku. Sexuální teda co? Ne, dobrý, napřed, aby mi to tam zmizlo z toho, proč tady mám zase BIOS na někoho, já nechci. Já si chci Veintek a něco upgradeovat. No, tohle to taky to skákání, kdy to mám vyčasovat, aby to bylo dobrý, to je taky... Jako to, ten pohyb po městě od Catwoman se mi úplně nelíbí, je to takový úplně divný, že to musím takhle vyčasovávat, to skotačení, ale hele, who cares. Nějak to přežiju, vždycky musíte se trefit, až to tam je zelený a zaměřovač vám to ukáže. Se tam zase povídají nějaký gauneři, ale dáme se takhle zločineckou vizi a kam máme jít. To je zase ještě, ne, není to přes celý město dobrý. Voprať! No, Catwoman, ano, výborně, uháci, ano, je to kočičí paní. Je to taková kočičí žena tohleto, no, to je taková ta babička, co má těch milion koček, že jo, u sebe doma. Catwoman jednou bude dobrá Catwoman. Rád hraju za tuhletu sexy ženu v tomhletom koženém obleku. Švach! Uhu. A líbí se mi, jak tady má ty kočičáky malý, jak tam obchází čičinky. Jak se prostě to nadzvukový kmitání těch jejich nohou, ne? Sledovací smysl. Dobrý sledovací smysly. No je tady měl někdo bouchačky. A tady čičinky malinký, vstoupit do místnosti. Teď máme pár taky gadgetů, že jo, suprových, máme Venušiny kuličky, nebo co to je, ježci v kleci máme, ano, Venušiny kuličky samozřejmě nesmí chybět, bolas. Ne, ne, nebude naštvaná vůbec, no ale tohle je... No, je to docela daleko, takže... A tam se stejně k ní musíme dostat přes takový stráže. Jak to, že mi to nejde posunovat? Jo, ono mi to muselo napřed ukázat. Chvilku ukázat, podržet to tam, abych věděl, kam mám jít. A pak to teprve... Teď se teprve můžu hejbat po mapě. Díky. Díky, vývojáři. Dobrý, takže se asi uvidíme u Poison Ivy. Dobrý, teď si mě všimni, teď se otoč. Tady taky miluju, jak se vždycky otočí v tu nejhorší možnou chvíli. Dobrý, super, krása. Miluju, jak se vždycky ty nepřátelé otočí, když se odhodláte konečně někam skočit. Tak ještě se sem koukněte 15krát, jo? Teď je už doufám dám, když jsou takhle u sebe. Ježíši Kriste! Běžte do prdele. Fakt jako, to... Dobrý, poslední. Myslel jsem, že to udělám stealth. Ne, nepovedlo se. A nakonec jsem to přežil, no. Tak, a teď už konečně za tím naším jedovatým Břečťanem, jo. Teď musím udělat tenhle ten trik. Protože se tam nemůžeme samozřejmě dostat jako normální civilizovaný člověci, že jo. Tak musíme udělat tohle. No, výborně, krásně zatarasený tady tím jako řetězem neprůstřelným. A teď bude trošku toho fajtění s Catwoman. Já mám obecně radši to fajtění, než ty její stealth pasáže.
u Batmana je mi to taky nějak jedno, ale Catwoman radši ty fighty. Vypadá to, že dodělám tenhle ten souboj a pak ukončím video. To tak letí hrozně. Klidně nás mohla jako spoutat jenom a rozdrtit a zase by byl konec, měla by to hned za sebou. Proč takováhle teatrálnost? No, už se líhnou. To je ale nuda, co? Jsem si, jenom tady jste zdříbnul v nějaký kytce a najednou mám zelený oči a... No, velmi hororové, no. Jo, já jsem zapomněl, že ona má tady úplně jiný ty útoky než Batman. Já furt nevím, co má tady, jestli má nějaký bolaso, nebo má nějaký ty kuličky, ne? Dobrý, hotovo. Zachytit se za strop, protože tady se to plní toxinem, tak rychle. Počkej, jak mám nahoru? Jo, takhle, no se vyhoupnu nahoru. Hrozná teatrálnost tady, nemůže prostě udělat jednoduše to, že nás zabije, ne? Jsem to stihnul tohle, což bylo divný. Ty vole. Do těch soubojů snad radši ani nekecat, ty vole, já bych to... To bylo asi flawless dokonce tohleto kombo. A ten je asi mrtvej. Jo a teď po mně ještě bude házet ona koule, ne? Nějaký jedovatý. Jo dobrý, hele, jsem rovnou splnil hádankářovu tu challenge, jo, že jsem měl sejmout takhle někoho těma koulema. No, mě sejmula tím jakou tou svojí koulí. Já mám koule, ona má koule a to jsme obě ženský. Tak, pojď. Ještě, že jsme nesmrtelní, když dáváme ty zakončováky. Nejsme nesmrtelní, když dáváme jako counterataky, ale zakončováky, to jsme nesmrtelní. Počkej, co? Už? Jo, dobrý, samo se to spustí. Povýšená, že jo? You've got some nerve, Selina. Paní Kailová. Selina Kailová. Kailová ze South Parku. Nádherné intermezzo v skutečnosti. Ono jako v celý té hře byste se obešli bez Catwoman, jako bez jejího příběhu, ale kromě jednoho místa, kde Batmanovi zachrání život, ale je to pěkný, že to v té hře je. Ones who you think they are, my dear. Why spoil the fun? It was all a lie. There's nothing wrong. Nice of you to say, but you of all people should know. There's plenty wrong with me. Take my blood, for example. I wish somebody would. This stuff is killing me. Why should I care? Because now there's a teeny little bit of me in you too. Bats? Dobrý, jsme na dobrý kapavce. Don't tell me it's not what you always wanted. Look, we're running out of time. I need your help. I nearly had a cure. It was so close and then it was taken. Ty vole, to je dobře spuchřelej blázen. I'm fine with that. Are you? Imagine sucking down that last breath knowing that Gotham is doing the same. What are you talking about? Ale je to furt asi lepší skin Jokera než ten, který původně plánovali pro Batman Arkham City. Jestli si vzpomenu, tak vám ho tady ukážu. To byl fakt jako divno dědek, ty vole. That's Protocol 10. Poison Gotham. I expected more. Protocol 10. Never heard of it. I'll be in touch. Budu ve spojení, I'll be in touch, ale dobře, jsem rád, že tam mám češtinu aspoň nějakou. Nebudu na blízku.
Přilepil smartphone na prsa, na jeho namakaný, nasteroidovaný prsa. What do you want? Oh, Bats, cheer up. It won't kill you. Oops. Oops. Where is the cure? Who has it? I had our cold-hearted friend Mr. Freeze making it, but he's gone dark on me. I'll find him. I bet you. Thank you. Já přemýšlím, že bych ty videa, aby to nemělo tolik partů, že bych je protahoval na 3/4 hodiny třeba, ale... Já nevím. Mr. Freeze has the only cure. What are you waiting for then? He's in Arkham City. Find him. If only it was that simple. He'll be somewhere cold. He needs to be kept in někde pěkně v chladnu ten úchyl. I don't wish to worry you. Dobrý, dokecej, nebo aspoň sundej ten prst, až se můžu hejbat. I noticed. I've calibrated the cowl to track heat signatures. I'll find the coldest point in Arkham City. Díky, už mě pustíš, jo, už můžu, jo, jít. Dobře. I can't believe I didn't think of this earlier. A hotline straight to my bestest friend. Bezva, tak ještě necháme kecání. I can call you up whenever I get bored. Jaká sranda, ty tuberáku. Náhle na nové vedlejší mise, já už mám nějaký nový vedlejší mise. Freeze must be using one of the old forensic labs. I've got to get in there. Musím se tam dostat. Počkej, jsem to měl. Je, tady jsou zase ostrostřelci, jo, no to je paráda. Co, jak, ježiši Kriste, vole. Ono je jich tu víc, já myslím, že jsou tam jenom ty tři do... Dobře, Biohazard, dobrý, suprově si to zvládnul, výborně, krásný přehled o okolí máš, krása, ty brumbálovský potlesk sám sobě, dobrý, já je tu zneškodním a uvidíme se teda asi uvnitř té budovy. Papuchalk Alka, nebo co to bylo, no, jsem dobrý Alkáč, no. Tenhle je tu prostě jakože... Proč? Why? Jo, dobrý, teď se jenom hejbeme tady tím. Budeme odposlouchávat, jo? Pana Totočného. Co jsme zjistili? Vidíte ho tam chudáka, jak je tam prostě sklesl jenom na zemi, jako... proč já zas? Helejte, tady to máme uložený, dobří lidé. Já to tu... Příště dám, nehuhlete mi do toho, já vím, vy chcete zase tady něco promlouvat, ale už máme konec partu, dobří lidé, doufám, že se vám part líbil, pokud ano, víte, co máte dělat, nebudu to protahovat, jdu rovnou točit další part, protože tohleto bude secakra dlouhý let's play, to bude podařená sobota tohleto, zatím se mějte a čau. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.